Thank you.
Já vím, já fotím bengáče. A je mi fotím, já. Jak víš? Zadu, zadu! Kupce! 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 Mladé! Víš, že ty jsi fakt. Nabrali se moje skučně. Ale to bylo husté teďka. Bude lepší. Jako kdyby to tam vzal na smyka. Co si jede? Ty ale, teď zahusila. Dobře. Radimir.
Jak kdyby to bylo. Adam, ještě tady na křivu. Ty bys nerozil tohle jedináček. Já ne, já mám bráchu a sebu. A ty už máš pryč, bo. Můj brácha zase vnuchu. Zlomené, ohnuté. Zapnit to.
Jdeš, jak kdybys vezl hnůj. Jde jak s hnojem. Normálně perfekt. Ty vole, letí jak hovado. Ty vole! No tak tak. Dobře, teď uvidíme, jak pojede Adam. Silný jezdec, těžký soupeř. Už nemá tak dobré kolečka, a teď tak dále by měla, takže je to dobré. Zbytek z mého spola. Dobře. Startuj, oj tam, Vojtu! Tady je zase plen, co zbav. Teo, Teo! Zadní si světlo! Jdete, Peča. Kam vludit?
Zapni si světlo! Jdete, Peča. Gavlodič. Hodně, jdu! Hodně, hodně. Víš, tak buď ticho. Toto je, běžte po hladě, tak nemůžu roztlačit. Jsem tam za nic a nemůžu roztlačit. Jdeš nebo nedeš? Kameruj. Kameruj. Když máte vypadá, ukaž to. Dej ty nožičí. Tak to. Hej, rádi, pojď na ty. Uni. Kuka? To je bohý, jo. A ukáž můj. Nechápu, proč jedete tady, málo? Má se? Jo, jak jsem do něho šlahnu. Už to máš narovnané. Žela se stavila tento. Zase další kretén. Radí. Ty ho máte. Dobře! Kolo, kolo! Kulia, nemá za plípenou. Já to tak mám. Má za plípenou, ty kouci, já mám. Pojď! Přidáj, hej! Pojďme! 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 Já můžu mít vlastnosti také velikosti. Co jsi? Hej, vrátí se můj, já to. Necháváš, jo, jako trofej. Bacha, Michale, běž dozadu. Mám kameraman tam, může být. Michale. Kabere. Kubu, pozor. Počkej, já půjdu vystřelovat. Jdem to dočít. Zdravo, půjdu to bez pčí. Máš to vatě? Velice, to je jak útěka. Víš tam dělej. Jak to? Kamera točila. Jo. Žil! Dobře! Perfektní.
to nedá přehnávat. Pozor, Laďo! On má svou čubu! Já jsi to okradl! Ty jsi okradl hlavu! Laďo! Já chtěl jsem si tady dostat, to je můj první jízda. Světlo zasně a jít. Já bych na jedna. Já jdu šel. Já jdu šel. Já jdu šel. Pokud až pečku. No tam padle. Hej, Michale, uní stavu. No, ne, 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 ne. Ne, já uvidí. Ne, šel. Co, světě ta nejede. Dávaj tomu, aspoň. Jo, tak si tomu daj. To rozsype! Haha, je to! Nechci tam. Ne, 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 ne. Daj, nechci tam, nebude jako můj brdel. Vykastruj ho, ňupa! Vykastru! Děkuji za vaši odvahu. Ve trvačku. A daj po něj něco, Vojtě, a tě ochrání. Já? A já? To pokrytí. Chlapni gulas. Ty jsi jak ten, jak beskyny už pomáli. Kurva už... Víš, víš, má dělat! Jde. Jdeš taky? Kuru, ano. Provrtaj díru. Jeba, jak to spadne? Jak to tak my jsme podobně nějak? Není to bacha, dávaj si bacha na hřebíka. Já vím. Dobrý sport, že? Jo! Je tu kamera! Men, mrtí na uni! Ty Pavel! Zasa! On tady zastavuje. Jeď z kokosu! Jedem! Balí. Pomáli. No na to, že má taky spolička. Jej! Come on.
Hahaha. Já bych se zase, kdybych se to šletěl. Pojď jsme! Pojď jsme na silnicu! Máš to? Jo, nebyl zde. Že drží, oni z toho, co jste chudáci, jo. Ale, to byla sucha. To čiště. Říká to asi hý. Menší to není. Oh my god. Je lepší. Kau. Jo, a ty. Ty je tam, Je tam. Jedu po mě, jedu po mě. Jo. Sorry. Tohle tam je těla. Kam si jdej? Ale ty to jsou nejlepší. Ty jo, to je blbé. To je naše. Ne, ne. Správně. No, to je naše. No, ne, kolik. A já na ten. Ty boga. Uně. Zdeňo, zase jste zajímavé. Pavlíne,
to víc nekrát, dělej. To by bolelo, hej. Jo. Tom. Už jede. Už má dost přes minutu. Pojď! Ty vole, co děláš? Ty to Jo, beze. 13, 3, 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
Dušan, jedno! Brzdila, nic mu to nejde. To je rychlo zola. Jdi pomal. A bokem! Bokem! Já se tady pojíma na čas, vole. Vyšel, růžové tričko. Zatáčel. Viděl jsi to, jak mu... Já jedu úplně stejně. Ne. Ne. Ty vodo. Tak, tak. To je pešový to valí. Ale je dobré dostat. Ten tomu dává na prdel. Super!
Když jsi teda ze zálevu, to už tak bylo. Ten dědy nejde. Dobře, jsme zase kdyby jste jeli skočili. Však nám nebude prta sámu ruku. Pachalej. Rychle jede? No, ne. Ne, to je tam ale dobře. Tady jste ale celý rychle. Vidíte? Co? Fotka. Fotka. Asi tam. Fotka. Fotka. Ty dobrý ksich, ne? Řekni, že Kaš? Jú, ten je sexy. Máme nám palo! Mě dáváme první šrubek! On je tak nízký. Už je u stanice. Už je u raku. Stanice. U raku. Štěku, šlapně na to. Ah!
fuj, jaké gumy. Pěkně. To mi tu je největší chybu, když dělá. Přetoč to, nesere. Na ručáka! Tam ho to otočí. To oni otočili a co vlíhem do těch strany. Přetoč to! Ty vole, bojuj! Ty vole, to je rychlost!